většiny domácností se pomalu blíží nádech vánočních svátků. Mnozí z nás přemýšlíme, čím svým nejbližším udělat radost, čím je obdarovat, jak je potěšit. Je ale spousta těch, které máma ani na Vánoce nepohladí a nepřitiskne k sobě. Je mnoho těch, kteří budou trávit i ty letošní vánoční svátky bez svých rodičů. Jsou to děti v dětských domovech. Pomůžete mi prosím rozářit oči těm nejmenším bez mámy a bez táty? Pokud chcete o letošních Vánocích udělat radost jednomu človíčkovi navíc a máte doma cokoliv, co by mu pod vánočním stromečkem udělalo radost a vy už to nepotřebujete, zabalte prosím pěkný balíček s hezkou mašlí, nadepište svůj dáreček, jestli je pro malou slečnu nebo kluka, a přineste jej každý všední den kromě pondělí kuchařovi Petrovi do penzionu u Dvou Jelit. Všechny dárečky budou předány 22. prosince těm, které na ně čekají. Děkuji vám všem, kteří nejste lhostejní. Kuchař Petr.